vybíhali k utkání s Vítkovicemi domácí fotbalisté FC Bobby ve vítězné sestavě z pohárového duelu v Opavě. Naopak, v pruhovaných dresech rozcvičující se hosté se museli obejít bez potrestaných hráčů Hrazima a Chlada. Navíc, těsně před zápasem, ze sestavy vypadl Miroslav Baránek pro podezření na zánět slepého střeva. Za této situace nebylo v utkání jasnějšího favorita, ale jak se v utkání později ukázalo, fotbalisté FC Bobby se do této role vžili až přes příliš a zřejmě si mysleli, že hosté se porazí sami. Jakoby zapomněli, že vítkovičtí na jaře už dokázali venku porazit jak Hradec Králové, tak i Dunajskou Středu a patří na hřištích soupeře k lepší polovině. Ze strany domácích to byl až příliš statický fotbal a pokud se nějaký nápad na kopačkách Brňanů zrodil, pak většinou končil nepřesnou přihrávkou, jako v tomto případě to předvedl Lasota. Příliš se nedařilo ani Romanu Kukletovi. Po zákroku na něj zahrával trestný kop Zálezky a míč z lavičky Wagnera mířil těsně vedle. Ve 23. minutě to byla vůbec první šance FC Bobby k překonání vítkovického brankáře Krásy. O 10 minut později, tedy ve 33. minutě, pronikl podél postraní čáry Kobylka a z jeho centru směřovala hlavička Kuklety mezi tyče, ale Krása byl na místě. Ve slušně vedeném utkání se jediný gól prvního poločasu zrodil ze standardní situace. Trestný kop zahrával domácí Zálezky, hlavičkou ho prodloužil Lasota a Wagner zařídil pro Brno vedení 1-0. V opakovaném záběru vidíte ještě jednou šestý gól brněnského Wagnera v letošní ligové sezóně. Při potížích se sestavou jste asi příliš nemohli myslet na útok, nicméně změní tato skutečnost stav 1-0? 1-0, myslím, že ten zápas je takový vyrovnaný, že jsme rovnocenný soupeř Brnu, že by to spíš vyhovalo to 0-0, ten gol byl takový dost nešťastný, ale opravdu ty potíže jsou dost velké, nám tady nehraje 6 hráčů ze základní sestavy, dneska ještě Baránek Mirek, on marodil nám s tím slepým střevem. Pokusíme se to ještě zvrátit, no, na tu remizu alespoň, no, ale bude to složité už teď. Nemyslíte si, že tempo je až příliš přátelské? Tak přátelské, tak Brno hraje o pohár, ještě se snaží, tak ať se snaží. My hrajeme to, na co máme momentálně a myslím si, že ještě trošku potrapíme, zkusíme je potrapit. Slova trenéra hostujícího celku jeho svěřenci v úvodu druhých 45 minut naplňovali snad jen symbolicky. V prvním případě levačka Jana Baránka mířila hodně nepřesně. A další akce o několik minut později, zakončovaná Kabylem, asi domácím ještě příliš strachu nenahnala. V zápase snad nejslabší ligové úrovně v letošní sezóně v Brně byly často k vidění i takovéto situace. V 65. minutě při jedné z mála fotbalových akcí domácích hráčů se po přihrávce od Holomka ocitl v dobré šanci Wagner, ale jeho střela si cestu mezi tyče nenašla. Na tento moment, kdy mohli Brňané pojistit vedení, si zřejmě budou po utkání hodně dlouho vzpomínat. Obdobná situace se opakovala 9 minut před koncem, kdy po úniku a centru Janošťáka mířil vedle Krásovy branky střídající Kufa. A pak to přišlo. V 87. minutě unikl domácí obraně Čapka a nikým nehlídaný Kraut vyrovnal na 1-1. Dílo zkázy v řadách FC Bobby dokončil v poslední minutě utkání Jan Baránek. Jeho gól znamenal výhru Vítkovic v Brně 2-1. Hráči FC Bobby už jen bezmocně leželi na trávníku a trenér Josef Masopust raději odešel do kabiny.